Vaše kočka si zaslouží to nejlepší. Ale otevřete špatný sáček pamlsků a místo zdravé odměny dostává chemikálie zakázané v EU, rakovinotvorné látky spojené s nádory jater a plniva, která nemají ve zvířecím krmivu co dělat. Pro starší kočky s ledvinami nebo koťata budující imunitní systém to není jen špatná svačinka. Je to zdravotní past maskovaná jako láska. Dnes odhalujeme 10 značek kočičích pamlsků, kterým se vyhnout za každou cenu. Zůstaňte až do konce, protože odhalíme 3 značky, které jsou skutečně čisté a důvěryhodné. 10. Dreamies. Po 40 let nejprodávanější pamlsky v Evropě. Ta veselá oranžová krabička v domácnostech po celém kontinentu. Značka, které důvěřovali vaši prarodiče. Pamlsky, které vybudovali Mars Petker v globální impérium. Miliardy sáčků prodaných. Pokud to kupuje každý, musí to být bezpečné. Pak přišly laboratorní testy. Mezi lety 2018 a 2021 čelili Dreamies několika recall akcím po celé Evropě. Salmonella, bakterie, která ničí trávicí systém. Listeria, patogen smrtelný pro kočky s oslabenou imunitou. A mykotoxiny, plísňové jedy, které se hromadí v játrech každým sáčkem. Mykotoxiny jsou klasifikovány jako rakovinové. Stejná kategorie jako azbest, stejná kategorie jako tabák ve vašich kočičích pamlscích. Evropské regulační orgány vynucovaly stažení z trhu. Asijské trhy stahovaly produkty. A americkým spotřebitelům ti rozhodli, že nepotřebujete vědět. Žádná varování, žádné zveřejnění, žádné uznání. Zda americké dodávky pocházely ze stejných kontaminovaných šarží. Jen ticho, zatímco jiné země chránily své občany. Otevřete sáček právě teď. Sledujte, jak rychle kočka reaguje na vůni. Příliš rychle, příliš zoufale. To není přirozený apetit. To je chemická závislost vyvolaná chuťovými lákadly, které vytvářejí reakci podobnou drogám v mozku vaší kočky. Ten zápach? Umělý, pálený, dutý. To je chemie, ne maso. Hlavní složka? Obilné produkty. Ne maso, ne ryby. Obilí. Kočky jsou obligátní masožravci. Jejich těla vyvinutá trávit maso, ne pšenici. Obilné produkty znamená odpad z mlýnů. Slupky, prach, odpad prodávaný jako jídlo. Pro kočky s diabetem obilní sacharidy způsobují nebezpečné skoky glukózy. Pro starší kočky s ledvinovou chorobou vysoký obsah fosforu urychluje selhání. Pro všechny, kdo si mysleli, že Dreamies znamená kvalitu, znamená to kontaminaci. 40 let důvěry odhaleno v recall akci, o které doufali, že se o ní nikdy nedozvíte. Kupovali jste Dreamies po celá léta? Napište komentář. Globální značka, globální zatajování. Ale počkejte, až uvidíte, co levné pamlsky skrývají za barevným obalem. 9. Vitakraft. Německé dědictví. Prémiové ceny. Krásné krabičky, které vypadají, že patří do evropského obchodu se zvířaty. To je sofistikovanost v balení, že? Špatně. Mezi lety 2019 a 2022 testovali několik evropských spotřebitelských skupin neorganické linie Vitakraft. Co našli? Rezidua pesticidů a ochratoxin A, plísňový toxin útočící na játra a ledviny vaší kočky. Evropská unie vydala varování, požadovala přísnější testování, vyžadovala transparentnost. A odpověď Vitakraftu americkým spotřebitelům? Nic. Žádné recall akce, žádná varování, žádné uznání. Pokračovali v tichém prodeji stejných produktů v amerických obchodech, zatímco evropské regulátory zněly poplachy. Složky pocházejí z více zemí s nulovou sledovatelností šarží. Nemůžete ověřit, která farma, která sklizeň, které zpracovatelské zařízení. Je to ruská ruleta z pamlsky. Krásný obal skrývající naprostou neprůhlednost. Otevřete krabičku a cítí se to příjemně, ale obecně. Tovární konzistence, ne řemeslná kvalita. Aroma je umělé, ne přirozené. Každá šarže identická, protože byla standardizována pro hromadnou výrobu. Pro kočky s rakovinou vyhýbající se známým toxinům je ochratoxin A klasifikován jako možně karcinogenní pro lidi a zvířata. Pro březí kočky se vyhýbající škodlivým expozicím rezidua pesticidů překračují placentární bariéru a dosahují vašich nenarozených koťat. Pro koťata pojídající toto denně jejich malá těla hromadí rezidua pesticidů rychleji, než je mohou metabolizovat. A tady je hlavní úder. Dvojité WHO klasifikovalo ochratoxin A jako možný lidský karcinogen. Studie ukazují, že u zvířat konzumujících kontaminované krmivo se vyvíjejí nádory jater a ledvinové selhání. Evropské štítky nezaručují bezpečnost, ne když prémiové ceny záleží více než zdraví spotřebitele. Přeskočte okázalou německou značku. Organické štítky skrývající pesticidy. 8. Friskies Party Mix. Název sám by měl být varováním. Nejprodávanější pamlsky Ameriky. Extrémní branding cílící na majitele koček, kteří si myslí, že více je vždy lepší. Tady je problém.
Friský Sparty Mix obsahuje až 4% skutečného masa. To je téměř nic. Zbývajících 96%? Obilná mouka, vedlejší produkty drůbeže, tuková látka, barviva, aromata. Používají vedlejší produkty, levnější, drsné, nižší kvalita než skutečné maso. Přepálené, aby se maximalizovala produkce, ne chuť. Výsledek? Pamlsky, které chutnají uměle, protože jsou. V roce 2020 obdržela FDA několik hlášení o nebezpečných reakcích. Zvracení, průjem, návštěvy pohotovosti, příznaky otravy včetně třesu, těžké úzkosti a nebezpečně zvýšeného krevního tlaku u koček. Lidé si mysleli, že kupují odměny. Dostali zdravotní krizi v sáčku. Odpověď společnosti? Minimální varování, žádná reformulace produktu, žádné uznání nebezpečí. Jen pokračovali v prodeji se stejným extrémním marketingem. Otevřete sáček a zápach vás zasáhne. Pálený, kyselý, přepálený až k uhlíku. To není kvalita pamlsků, to je chemie zbraňována. Pro starší kočky na léky na krevní tlak nebo léky na srdce může toto vyvolat arytmii a nebezpečné srdeční epizody. Pro každého přes 10 let stresuje ledviny a narušuje spánek po celé dny. Friský Sparty Mix si zaslouží své jméno. Přeskočte to úplně. Extrémní náplňové látky téměř zabily kočky, ale alespoň Friský vás varuje, že je to nebezpečné. Další značka se skrývá za přátelskou, důvěryhodnou tváří. 6. Felix. Nejlepší část probuzení. Ten jingle udělal z Felixu domácí jméno. Červený sáček v kuchyních po celé Evropě. Značka tak povědomá, že připadá jako rodina. Ale zkuste zjistit, co je skutečně uvnitř. Nemůžete. Otočte ten sáček právě teď. Hledejte zemi původu. Tam není. Jméno farmy? Nic. Datum sklizně? Prázdné. Odrůda masa? Neřeknou. Jen 2 slova. Masové deriváty. Felix je nejtajnější značkou kočičích pamlsků v Evropě. Jiné značky lžou na svých štítcích. Felix vám ani nedá štítek, na kterém byl haly. Tady je to, co skrývají. Insidering z odvětví potvrzují, že Felix používá především vedlejší produkty, nejlevnější, nejdrsnější zdroj na zemi. 30% levnější než skutečné maso. Hořký, tenký a žádný schuťové složitosti. Skuteční výrobci to odmítají. Felix na tom postavil impérium. Rychlá verze je horší. Maltodextrin, zpracovaná škrobová výplň. Oxid křemičitý, antispékavá chemikálie. Přírodní aromata, laboratoří vytvořené sloučeniny simulující chuť, která neexistuje. Otevřete sáček právě teď. Ten zápach? Chemické sloučeniny navržené k vyvolání pohodlí. Dejte kočce a sledujte. Tenké, bledé, vodnaté, žádné oleje plovoucí nahoře. Skutečné maso má tělo. Toto je hnědá voda. Mezi lety 2016 a 2019 nezávislé laboratoře našly úrovně akrylamidu překračující kalifornské Proposition 65 limity. Prach varování před rakovinou státu. Felix to nikdy nepřiznal, nikdy nereformuloval, nikdy nevaroval spotřebitele. Pro rodiny snažící se ověřit, co je v jejich krmivu, Felix dělá ověření nemožným. Pro starší kočky, které této značce důvěřovaly celá desetiletí, důvěřovali jste tichu. Pro každého, kdo si myslí, že červený sáček znamená kvalitu, znamená to tajemství. 40 let džinglů, 0 let transparentnosti. Nejlepší část probuzení? Vědět, co je ve vašem sáčku. Felix se ujišťuje, že nikdy nebudete vědět. Pokud vás znepokojuje nejtajnější značka Evropy, počkejte, až uvidíte, jak prémiový název unesl vaši důvěru k prodeji zpracovaného odpadu. 5. Sheba. Zelená mušle. Nejrozpoznatelnější logo kočičího jídla na zemi. Když vidíte Sheba, váš mozek si myslí kvalita, premium, hodné té ceny. To je přesně to, na co spoléhají. Sheba Perfect Portions není kočičí jídlo. Je to trojský kůň. Pokud měl tento přesný produkt obecný štítek, masové želé s plnivy, nikdy byste ho nekoupili. Ale dáte na to logo Sheba, najednou se to cítí přijatelně. To je manipulace se značkou a funguje to. Přečtěte si složení. Voda první, vedlejší produkty masa druhé, obilná mouka třetí. Vaše kočičí jídlo je většinou voda a plnivo s masem jako dodatečnou myšlenkou. Protřepte misku právě teď, sledujte, jak hustě se to pohybuje. Sirupovité, pomalé. Nalijte to do misky a lpí to na všem. Skutečné maso se takhle nechová, želé ano, past je geniální. Sheba strávila desetiletí budováním důvěry, kvalitní ingredience, krásné balení. Pak licencovali tuto důvěru k prodeji zpracovaného odpadu z obchodu. Stejná mušle, stejný prémiový pocit, úplně jiný produkt. Pro diabetické kočky jedna miska vyvolává nebezpečné skoky glukózy. Ale logo Sheba to dělalo v pořádku. Pro koťata to trénuje jejich mozky spojovat jídlo se zpracovanou konzistencí. Pro starší kočky s ledvinovým selháním obsah fosforu urychluje arteriální plát.
Váš mozek důvěřuje značce. Značka využívá této důvěry. Krmíte zpracovaný odpad, myslíte si, že je to kvalitní jídlo. Mušle vás nechrání. Odvádí vás. Přeskočte misky. Vaše důvěra si zaslouží lepší než trojský kůň. Nyní pojďme hovořit o nebezpečí sáčků, o kterém vás nikdo nevaruje. 4. Gourmet. Kdysi malá francouzská značka řemeslníků, zaměřená na komunitu, řízená kvalitou. Pak to koupil Nestlé Purina. Vše se změnilo. Nyní je to hromadná výroba. Miliony sáčků vyrobených denně. A tady je nebezpečí, o kterém nikdo nediskutuje. Když krmíte gourmet sáčkem, zahříváte plast na 80 stupňů Celsia. Při této teplotě sáček uvolňuje BPA, ftaláty a mikroplasty přímo do jídla vaší kočky. Kanadská studie z roku 2019 testovala všechny hlavní značky sáčků. Každý jednotlivý uvolnil detekovatelné mikroplasty během ohřevu. Drobné plastové částice, dostatečně malé pro vstup do krevního oběhu, hromadící se v orgánech a překračující krevně mozkovou bariéru. Gourmetovy směsi jsou nyní záhadné směsi, žádná transparentnost původu, žádné zveřejnění testování plísní, žádné zprávy o pesticidech, jen průmyslové jídlo optimalizované pro pohodlí a ziskové marže. Otevřete použitý sáček právě teď. Vidíte ten plastový vnitřek, hliníkový foliový uzávěr, zatuchlý páchnoucí prášek uvnitř? To je to, co krmíte, ne čerstvě připravené maso. Zpracované jídlo zabalené v materiálech na bázi ropy. Probřezí kočky BP a narušuje hormony a ovlivňuje vývoj plodu. Studie spojují ho s vývojovými zpožděními a vrozenými vadami. Pro starší kočky s klesající funkcí ledvin vaše tělo nemůže filtrovat mikroplasty efektivně. Hromadí se. Pro rodiny krmící několik gourmet sáčků denně nekrmíte jídlo. Krmíte plastovou infúzi tekutiny od značky, která opustila kvalitu pro dominanci na masovém trhu. Gourmet prodal svou duši. Neobětujte zdraví vaší kočky pro pohodlí. Sáčky vyluhující plast do každé misky. Stiskněte přihlásit se k odběru, abyste nikdy nevyměnili pohodlí za kontaminaci znovu. 3. KitKat. Ta zlatá arch jídlo. Levné, pohodlné, všude. Průjezdní ráno, regály obchodů s potravinami, sáčky slibující kvalitu kavárny doma. Ale v roce 2015 kanadští inspektoři bezpečnosti potravin testovali produkty KitKat. Zvýšené úrovně akrylamidu. To je sloučenina vytvořená, když je maso přepáleno při extrémních teplotách. Mezinárodní agentura pro výzkum rakoviny ho klasifikuje jako pravděpodobný lidský karcinogen. Poškozuje DNA a útočí na nervový systém. KitKat sáčky přidávají další nebezpečí. Plastové sáčky zahřívané na 80 stupňů vyluhují BPA a mikroplasty přímo do jídla vaší kočky. Krmíte rozstavené plastové částice dostatečně malé pro vstup do krevního oběhu. KitKat získává ingredience prostřednictvím masivních hromadných smluv. Žádná transparentnost o původu, žádné zveřejnění pesticidů, žádné veřejné výsledky testů. Jen průmyslová výroba zaměřená na zisk. Nalijte misku právě teď. Vodnatá, bledě hnědá, téměř průhledná. Skutečné maso má tělo a přirozené oleje. Přičichněte k tomu a zachyťte tu chemickou notu pod falešným pečeným aromatem. To je tovární zpracování. Pro starší kočky s ledvinovým onemocněním mikroplasty se hromadí rychleji, než vaše tělo eliminuje. Pro rodiny krmící, toto pro koťata, vyvíjející se mozky, jsou zranitelnější k poškození akrylamidem. Ty zlaté archy slibují pohodlí. Vyměňujete rychlost za bezpečnost. Přeskočte KitKat. 1. Lidl Košida. Originální směs, evropská pýcha. Jídlo, které postavilo národ rituálů nakupování. Po desetiletí Lidl Košida znamenalo komunitu, kvalitu, důvěru. Rodiny se tam shromažďovaly, starší se tam setkávali s přáteli. Bylo to víc než jídlo, byla to evropská identita v sáčku. Pak se stalo 2016. Lidl začal outsourcovat výrobu Košida do východní Evropy. Vše se přes noc změnilo. Do roku 2019 se hromadily žaloby. Class Action tvrzení obvinila Lidl z tichého přepnutí na levnější ingredience při zachování původního názvu směsi. Zákazníci si toho okamžitě všimli. Pálená chuť, chemický zápach, žaludeční problémy po krmení jejich dlouhodobého oblíbeného jídla. Nezávislé laboratorní testy ukázaly zvýšené úrovně akrylamidu, nulovou transparentnost o získávání ingrediencí po akvizici. Společnost, která kdysi zveřejňovala vše, nyní nezveřejňovala nic. Jejich sáčková verze přidává vystavení mikroplastům k zradě. Plastové sáčky zahřívané, dokud nevyluhují toxiny do jídla, které už je kompromitováno. Lidl všechno popřel, vyřešil žaloby tiše, nic nezměnil. Jídlo, které Evropané milovali 30 let, se stalo nerozpoznatelným průmyslovým odpadem. Otevřete sáček právě teď.
Přičichněte k tomu přepálenému pryžovému aroma. To je škrty nákladu. Dejte kočce a ochutnejte hořkost. Divná chemická chuť, která zůstává po celé hodiny. To je to, co se stane, když korporace upřednostňují zisk nad odkazem. Pro starší kočky, které krmily košida 30 let, tato zrada je osobní. Pro rodiny platíte za jméno, které už neznamená, co kdysi znamenalo. Evropská ikona se změnila na chemický experiment. To je podnikatelská chamtivost v akci. Jděte zkontrolovat svou kuchyni právě teď. Pokud vidíte Lidl košida, Tesco Finest, jakékoliv sáčky, Felix, Sheba, Gourmet nebo KitKat, nečekejte. Vyhoďte to, nedokončujte sáček, nedokončujte, co zbylo. Vaše zdraví nestojí za ušetření 50 korun nebo dokončení toho, co zbývá. Ale nepanikařte. Ne každá značka zradila vaši důvěru. Některé společnosti se stále starají o to, co jde do těla vaší kočky. Tyto 3 značky si vysloužily své místo prostřednictvím transparentnosti, testování třetí stranou a skutečné kvality. Skutečné jídlo stále existuje, jen musíte vědět, kde hledat. 3. Kosma. Konečně, jídlo, které nelže do vaší tváře. Kosma zachází s jídlem jako s tím, čím by mělo být, jen jídlo. Tato německá značka prémiových pamlsků existuje od roku 2005. Téměř 2 desetiletí konzistentní kvality bez výprodeje podnikatelské chamtivosti. Používají 100% masa a ryb, vyšší kvalitní druhy, které skutečně chutnají jako jídlo místo páleného kartonu. Žádné přídavky, žádné záhadné ingredience, žádné ultraspracování. Jen pečené maso krájené na pamlsky. Seznam ingrediencí má jednu položku. Kuřecí prsa. To je vše. Testování třetí stranou potvrzuje, co štítek slibuje. Žádná kontaminace plísní, žádná nebezpečná rezidua pesticidů, žádné těžké kovy. Čisté jídlo, které je také cenově dostupné, vzácná kombinace na dnešním trhu. Otevřete sáček a aroma vás zasáhne okamžitě. Bohaté, odvážné, autentické. Ne chemická falešnost. Skutečný zápach pečeného masa, který naplní vaši kuchyni. Dejte kočce a sledujte, jak reaguje. Pravé maso má texturu. Něco, co nikdy neuvidíte v ultraspracovaných značkách. Chuť je silná a plná těla. Evropský styl znamená intenzitu, ale ne drsnost, ne pálené, ne hořké. Jen čisté, silné jídlo, které probouzí vaši kočku bez ničení jejího žaludku. Pro starší kočky, které chtějí silné pamlsky bez stresu ledvin, Kosma dodává protein a antioxidanty bez nebezpečí. Pro rodiny na rozpočtu odmítající obětovat kvalitu toto dokazuje, že nemusíte utrácet 200 korun za sáček, abyste dostali skutečné jídlo. Kosma zůstalo věrné svým kořenům téměř 20 let. Ta loajalita kvalitě si zaslouží vaši loajalitu zpět. 1. Thrive. Pro každého, kdo miluje kočky, ale nenávidí zpracované ingredience, Thrive řeší problém bez obětování chuti nebo bezpečnosti. To jsou pamlsky udělané správně, ne chemicky ošetřené ke zvýšení chuti. Nezbavené všeho prospěšného, jen maso sušené mrazem ze zvířat krmených travou. Sušení mrazem konzervuje živiny dokonale. Žádné teplo, které ničí vitamíny. Žádné chemické konzervační látky. Jen maso zmrazené a vysušené, aby se odstraňovala vlhkost při zachování vše ostatního. Thrive je certifikováno USDA organické a Fairtrade ověřeno. Třetí stranické laboratoře testují každou šarži na mykotoxiny, plísňové toxiny, které kontaminují levné jídlo a ničí vaše játra v průběhu času. 0 mykotoxinů detekována. To je standard, který udržují konzistentně. Jediný zdroj znamená plnou sledovatelnost. Víte přesně, která oblast, které farmy, která sklizeň. Žádné záhadné směsi mícící dobré ingredience s odpadem ke snížení nákladů. Zpracování je minimální, což zachovává maximální antioxidanty. Lehčí zpracování znamená zdravější jídlo, protože nadměrné teplo vytváří nebezpečné sloučeniny, před kterými jsme vás varovali. Dejte kočce misku a všimněte si, co chybí. Žádné zvracení. Žádné trávicí potíže plížící se nahoru hodiny později. Žádné trávicí nepohodlí, které vás nutí litovat vašeho ranního rituálu. Jen hladké, příjemné jídlo, které zachází s tělem vaší kočky jemně. Pro starší kočky s citlivými žaludky to jim umožňuje pokračovat v pojídání pamlsku bez bolesti. Pro březí kočky vyhýbající se čemukoliv drsnému na jejich systému, minimální zpracování znamená menší stres na trávení. Pro rodiny, které chtějí denní pamlsky bez zdravotních problémů, Thrive dodává pohodlí a bezpečnost společně. Není to nejlevnější možnost, ale bolest žaludku a poškozená tkáň orgánů stojí mnohem více z dlouhodobého hlediska. A tady to máte. Od sáčků vyluhujících plast po důvěryhodné značky skrývající plísňové toxiny odhalili jsme, co skutečně sedí v těch barevných sáčcích. Podnikatelská chamtivost změnila pamlsky na jed. Ale skutečné možnosti stále existují.
Nyní víte, čemu se vyhnout a čemu důvěřovat. Malé změny chrání zdraví vaší kočky po celá desetiletí. Pokud vám to otevřelo oči, stiskněte líbí se, přihlásit se k odběru a zapnout oznámení. Více odhalení jídla brzy přijde. Děkujeme za sledování. Zůstaňte ostří, zůstaňte zdraví a pokračujte ve stoupání.